krásný čtvrtek, já vás tady zase vítám, zase zvenku. Já jsem si zapomněla vzít z domu gumičku, takže jsem si půjčila tady tu mamčinu hroznou starou. Bude mě to řezat, bude mě to padat, takže vy si vemte ty svoje textilové odporové gumy a já to zvládnu dneska tady s tím old schoolem. Čeká nás, když mám gumičku, čeká nás zadek a pojedeme super série po 30 vteřinách. Nejdřív se ale trošku zahřejeme, takže jdeme na to! Ještě trošku protáhneme zadek, takže špičky dopředu, chytnu se za kůstky, protlačím zadek dolů a vyšpulím ho nahoru, protáhnu zadní stranu stehen. A ještě jednou dolů a nahoru. Naposled dolů, zůstanu. Vytlačím, dám ruce na zem, nohy k rukám, pomalu přes kulatý záda nahoru. Tak, kroužky v kyčlích. Na druhou stranu. Teď si nandí rovné místečko, vy doma ho asi máte, já tady tak rozpáš a rozhoupej jednu nožku. A to stejné s druhou. Tak, super. Jdeme na to. Gumička do ruk a začínáme super sérii. Takže dej si klasicky nad kolena, no toto bude něco teda. Tak a jedeme klasický dřep 30 vteřin. Pojď! Jedeme špička. Špička.
Teď máš chvilinku, takových 10-15 vteřin po super sérii a hnedka jdeme na další super sérii, kde nás čeká výpad dozadu. Trošku si tam zapérujeme a pak hned pojedeme jenom zákop. Ano, otáčím se bokem a jdeme na to jenom pravá. Pojď. To stejné, půjdeme na druhou nožku, takže se otočím jenom a jdeme na levou. Pojď! Půjdeme s gumičkou, takový menší výpad, jako kdyby do strany, ano, jenom zkusím. Menší výpad a nahoru, jo? Ta odporová guma vaše vás tolik nepustí, jak tady ta moje. Tak, pořád se máte špičky dopředu, ano, snažím se mít špičky dopředu. Jdeme na to, pojď. A hned půjdeme tou pravou nožkou do boku. Pojď. Mini pauzička, ještě jednou opakuju, vás ty vaše nový textilní odporový gumy tolik nepustí jak mě, takže dbej na to, abys měla špičky dopředu a pěkně zadek vystrčila dozadu, ano? Jdeme na to, pojď! Hned levá noha.
Super. Nachystám si. Půjdeme trošku níž. Teď půjdete plank. Necháváš si gumičku pořád tady takhle, já ho mám pěkně zařízlou. A jenom držím vysoký plank a na střídačku jdu od krok. Jdeme na to, pojď. Pojď na lokty se opřít a střídám. A druhá nožka, jo? Tak připrav se, jdeme na to, pojď. S tou děsnou 20-letou gumou. Tak já se na vás budu těšit zase za týden ve čtvrtek. Připravím si pro vás něco zase skvělého. Mějte se krásně. Ahoj!